Bauhaus, když se to má podařit. Srdečně vás vítáme u online video workshopu Bauhaus, zaměřeného na zabudování domovních dveří. Ukážeme vám, jak namontovat domovní dveře, včetně bočních křídel a dveřních madel. Staré domovní dveře již často neodpovídají moderním požadavkům na účinnou tepelnou izolaci. I optické důvody mohou usnadnit rozhodnutí pro výměnu domovních dveří. Před výběrem nového modelu musíte pečlivě vyměřit dveřní otvor. Na 3 místech na šířku a 2 místech na výšku. Z naměřených rozměrů si poznamenejte vždy tu nejmenší hodnotu. Od objednacího rozměru se kolem dokola odečte alespoň 10 mm, aby zůstal dostatek místa pro montážní pěnu. Totéž se musí opakovat zvenčí. Tímto můžete překontrolovat později viditelnou šířku rámu. Vámi požadovaný model je rychle doma a lze jej namontovat. Začněte brzy ráno, abyste s jistotou byli hotovi večer. Prvním krokem je vyvěšení starých dveří. U prosklených bočních křídel je důležité nejprve odstranit skleněné tabulky, aby se při další demontáži nic nerozbilo. Starý rám se bude odstraňovat snadněji, když jej proříznete na více místech. Nejsnadněji to jde pomocí pily ocasky. Abyste nalezli dříve často používané kotvy do zdiva, odsekejte nejprve trochu omítky po vnitřní straně dveří. Jakmile jsou kotvy obnaženy, přeřízněte i je. Poté lze starý rám opatrně vyjmout, aniž by došlo k dalšímu poškození omítky. A již se dostávají ke slovu nové dveře. Nejprve si na dveřním rámu vyznačte upevňovací body, a to vždy asi 10 cm od rohů. Dbejte na to, aby se vyvrtané otvory nalézaly blíže vnitřní straně dveří, aby nedošlo k poškození tepelné izolace ve středu dveří. Další otvory stanovte s roztečí maximálně 60 cm. Na každé straně by to měly být 4. Použijte vrták do železa o průměru 6 mm. Kolem dokola nalepená komprimovaná těsnící páska zaručí větrotěsné připevnění rámu v ostění. Musíte dbát na to, aby těsnící páska při nasazování rámu nesklouzla. Před definitivní fixací v ostění musí být rám přesně vyrovnán. Provádí se to pomocí dřevěných klínů nebo jednodušeji pomocí nafukovacích vzduchových klínů. Nasadí se ve všech 4 rozích a mírně se nahustí. Viditelnou šířku rámu kontrolujete stejně jako svislé vyrovnání rámu. Pomocí vzduchových klínů můžete seřizovat zcela přesně. S připevňováním začněte na jedné straně, předvrtávejte směrem zhora dolů. Pro montážní šrouby 7,5 mm potřebujete vrták o průměru 6 mm. Šrouby pak můžete zašroubovat bez hmoždinek přímo do zdiva. Napínavý okamžik, nasazuje se dveřní křídlo a kontroluje se průchodnost a funkce. Sedí to. Ještě chybí boční skleněná tabulka. Tu můžete zcela snadno nasadit a zajistit ji zevnitř pomocí lišt. Okenní těsnění zabrání průvanu. Skutečným skvostem je dveřní madlo, neboť se připevňuje neviditelně zvenčí. Zevnitř jen našroubovat dveřní kliku, nasadit kryt a je hotovo. Dveřní zámek je již předinstalován. Spára mezi dveřním rámem a ostěním se vypění vhodnou expanzní montážní pěnou, aby bylo dosaženo optimální tepelné izolace. Později dopracujeme akrylátovým tmelem nebo lištou. Perfektně jste to udělali, chlapci. Mnoho zábavy při práci své pomocí. Veškerý materiál a kompetentní odborné poradenství naleznete v našich specializovaných centrech Bauhaus. Bauhaus, když se to má podařit.